Ho. Level 12. Tak v tom případě tohle bude asi tak každý level, každá část na 6 levelů, jo? Na 12, vole. To je půlka část. No tak. No, já jsem hodil granát. Budeme hrát, dokud nás nezabijou a pak si to ukončíme. Já chcu! Už konečně, hele. Tyjo, ale přišlo ti, že tohle bylo 10 minut. No, jsem brukovnicu, jo. Mně ani ne. Asi protože si do počítaču každý den 15 hodin v kuse. Jenom 16. 25, že? O hodinu dřív vstávám. Jo, jsem na počítaču 25 hodin denně. A pak kdo tady neumí matiku? O hodinu dřív vstáváš. Samozřejmě, jak čekrou tě. Jo, kdybyste ho náhodou vzdali, tak... Upřímnou soustrast. To se bude hodit. Shotgun! No a pokud nás z tohohle videa aspoň trošičku poznáte, pohlasy nebo tak. Pochybuju, proč ty máš brambory za... Cože? Počkat, co? Že mluvíme do brambory dneska za 20 korun. To je fuk, ty máš zase sluchátka na uši. Teda na oči. protože nemáš dvoje. No tak ježiš. Ale ty tady zvýšit ten zvuk. Ne, nech dát. Tak se uklidníme. A jdem radši hrát. Au, vole, já to potom hodím rovno. To... Jdem na něj. REM! Do prdela, zase ještě. Ne, ty vole. Pokračujem v 10. videu už po sobě, ne? Jo. Ne, chtěli, ne ve 20. Ježiš. Ty debile, nech to. Zkusím, no. 5 vteřin později. Já jsem mrtvý. Toto jsem se co udělal? Jsem zase tuhej. Já taky. Tak mě dej nějaký bendy, ne? Řídí, jo, máš tam dvě dole. A jednu na. No, moc to plná mi, Luther. Ježiš, co za... Počkej, takže ne, teďka... Ne, ty urová jeho videa. Jo, jak můžete slyšet, teďka je tady jeho bratr. Nulou, ty vole! Já chci, to je shotgun, co? Ah, jak si umíráš? Pomalu, ale ty vole! Ne, ne, já umřel! Přeži to, ty vole! Uteč od nich! Uteč od nich! Uteč! Mně to blbne, ne! Počkej, ne! Pojďte vrát! Každý fungovala! Přežij to, ty vole! Přežij to! Is it?
našel tutoriál. Jak zabít zombíka. Ježiš, vy už jste zdechli, jo? On to zabít. Jo, tak tohle už bude asi konec tohohle dílu, ne, co bylo dvě části.